Za mnou se nachází forma pro výrobu prahu. Tuto formu lze poskládat v potřebné délce použitím patřičného množství segmentů. Jednotlivé segmenty formy se skládají z prahu, středového sloupku, dvou bočních sloupků. Na bočních sloupcích jsou umístěny přitlačné šrouby a ze všemi sloupky podle požadovaného tvaru betonu lze pohybovat. Kotvení prahu se provádí buď přivařením k válcovanému profilu nebo pomocí kotev přímo do betonu. V případě potřeby je možno prahy také zabetonovat přímo do podlahy. Po nastavení potřebné rozteče středového a krajního sloupku se finální bednění provádí pomocí trámu a dřevotřísky. Po zabednění formy se zaformování a odformování formy provádí pomocí přitlačných šroubů. Tyto šrouby lze podle potřeby prvku výškově štelovat. Sloupky jsou umístěny v drážce na šroubech a lze s nimi podle potřeby pohybovat a tím formu nastavovat.